Romana Šebrleho dnes znají televizní diváci především jako moderátora zpravodajství a jeho skvělá sportovní kariéra pomalu, ale jistě upadá v zapomnění. Na co se však v jeho případě zapomenout nedá, je jeho náklonnost k něžnému pohlaví, kterou se postaral o nejeden skandál. Atletický vícebojař a olympijský vítěz v desetiboji z roku 2004 Roman Šebrle je mezi sportovci stále velmi uznávanou osobností. Jako první překonal v desetiboji bájnou hranici 9000 bodů podle aktuálních bodovacích tabulek, a to výkonem 9026 bodů. Vytvořil tak v roce 2001 světový rekord, který se nepodařilo překonat následujících 11 let. Profesionální sportovní kariéra Romana Šebrleho je ale dávnou minulostí. Nyní je z něj moderátor televizního zpravodajství. Pestrý je nejen jeho profesní život, ale především ten soukromý. Roman Šebrle je ženatý s Evou Rozenou Kasalovou, se kterou se seznámil díky sportu. Bohužel jejich seznámení předcházela tragická událost. Roman s Evou se poznali v roce 1997, když odjela celá atletická skupina na soustředění do Tater na Slovensku. Spolu s Romanem tam byl také desetibojař Tomáš Dvořák, překážkář David Nikodým, sprinter Martin Šimůnek a vícebojař Kamil Damašek. Šimůnek sebou vzal svou partnerku běžkyni Evu Kasalovou. Šimůnek, Damašek a Nikodým se rozhodli udělat si výlet na Slavkovský štít, ale jejich auto, které řídil Damašek, dostalo smyk a spadlo do 3metrové prohlubně u Štrbského plesa. Kamil Damašek utrpěl zranění a Šimůnek s Nikodýmem přišli při nehodě o život. Eva Kasalová tak přišla o svého partnera a zůstala sama. Pouhé 2 měsíce po tragické nehodě se Eva zblížila s Romanem Šebrlem a o 3 roky později byla veselka. Manželství Romana a Evy bylo idylické. Narodili se jim 2 děti, dcera Kateřina a syn Štěpán. Dlouho to vypadalo, že tento pár nic nerozdělí, ale v roce 2018 se otřásl v základech. Roman Šebrle po roce 2014 skoncoval se sportovní kariérou, začal se věnovat golfu, ale především se stal tváří televize Prima. Právě na její tiskové konferenci, která bývá velkolepou letní událostí, se ženatý moderátor posilnil 3 litry vína a pořádně se odvázal. S kolegyní z televize, asistentkou obchodního oddělení Denisou, se zblížil víc, než by se na kolegy slušelo. Líbal se s ní a nad ránem s ní odjel taxíkem. Využil situace, kdy byl na pár dní slaměným vdovcem, protože jeho manželka i s dětmi odjela na dovolenou. Po bouřlivém večírku se objevily fotky na veřejnosti a to v Romanovi probudilo svědomí, proto vydal prohlášení, v němž si sypal popel na hlavu. Mrzí mě, že jsem se choval tak, že na sebe rozhodně nemohu být pyšný. Je teď jen na mě, abych tento alkoholový přešlap umocněný extrémním vedrem, za který jsem se omluvil a omlouvám se, odčinil. Romane, jsme na party Primy brzy. Ti odejde parťačka na mateřskou. Už víš, jaká bude tvoje role? Dostaneš novou kolegyni? No tak předpokládám, no. Ještě nevím jakou, ale předpokládám, že dostanu novou parťačku. A je tam nějaká, kterou by si chtěl, která by se ti líbila místo Evy? Čověče, asi jsem nad tím nepřemýšlel a je to asi z toho důvodu, že jako Eva mi naprosto vyhovuje a já už se těším, až se vrátí zase zpátky. A je to vlastně tvoje druhá parťačka, myslím, že jsi byl na začátku s Gabinou Laškovou, tak jaký je vlastně mezi nimi rozdíl, že třeba s Evou jste si sedli víc, třeba i po té stránce třeba smyslu pro humor? Gabča je taky skvělá ženská, to jako o tom žádná, taky jsme si rozuměli, ale s Evou je to prostě jiný a tam ten humor a ten smysl pro humor hraje asi tu největší roli a to si myslím, že máme naprosto stejný, že se zasmějeme stejným blbostem a to je pro mě důležitý. Já když sleduju Evu a tebe na Instagramu, tak ona si s tebe často střílí. Teď jsme to před rozhovorem, jsem to zmiňoval. A vlastně ona střílí do těch jako i skandálů. Tak jak to vlastně vnímáš? Naprosto normálně, no, tak střílí si do mě.
Nevadí ti to někdy, nebo jsi naznačoval, že možná to máte i domluvený? Ne, nikdy to nemáme domluvený, ne, nikdy. Jako, se, myslím, že i přímým přenosu do tebe, jako tehdy, že když Roman pije víno, tak říkám to správně, že bylo to v přímým přenosu, že nějaká taková jako poznámka tam byla. Říkáš to správně a nebylo to domluvený. A ta částka taky nesouhlasí. Jak jsi tehdy reagoval, když vlastně tohle jako řekla a nevěděl jsi, že něco takového řekne? A pro tebe to může být citlivý téma, protože se to stalo na párty primy letní. Takhle, my s Evou máme naprosto stejný smysl pro humor, takže to znamená, že když si ze mě udělá legraci, tak může do čehokoliv sáhnout. A já jí to oplatím stejnou mincí, která je ještě v mezích normy, což jakoby... Myslím si, že ty meze nikdy nepřekročíme a nepřekročila je ani Eva, takže jako to beru. Máte je daný? Nemáme, meze. Nemáme je daný. Já myslím, že možná je nemáme ani vůbec. Jako třeba v zimě mě pobavilo, jak jste řeštili třeba s tím po Špindlu. Myslím, že jsi byl ve Špindlu, tam si psal, pak byla nějaká party s nějakýma dámama nebo s nějakou dámou, tak i na tohle vlastně jako jste si dělali jako srandu. Tak jestli jako, tě nevadí, že většinou se dělá sranda z tvýho soukromí, vlastně z toho soukromího života. Špindl si nepamatuju, tam jsem snad v životě nebyl a... když si Eva udělá legraci, tak je to vždycky, jak říkám, v těch mezích normy, které mě vyhovují a nikdy je nepřekročí a jako v pohodě. A jak to máš teďka s partnerkou, když zvážníme, protože není tajemstvím, že se rozvádíš, sám si to říkal, jestli někoho teďka máš nebo ne? Mám. A jsi šťastný? Já jsem vždycky šťastný, ať už s někým nebo sám. Šebrle byl sám překvapený, co všechno vyváděl. Ráno prý koukal na tu spoušť jako puk. Tvrdil, že tato nepříjemnost byla způsobená hlavně alkoholem a pro příště se hodlal podobných excesů vyvarovat výrazným omezením pití. Po 18 letech manželství tak provedl něco, co bylo do té doby nejspíš jen noční můrou jeho manželky Evy. Jejich vztah utrpěl velkou ránu a od té doby už se o žádné selance nedalo mluvit. O 3 roky později se začalo mluvit o jejich rozvodu, což rozhodně nepůsobilo jako blesk z čistého nebe. Delší dobu bylo jasné, že to mezi Romanem a Evou skřípe a vztah se rozpadá. Každý trávil dovolenou i čas podle svého gusta a na sociálních sítích se neobjevil žádný společný snímek. Zvlášť chodili i na kulturní akce v doprovodu svých přátel. Narušení důvěry bylo mezi Šebrlovými fatální. Eva se s tím nedokázala smířit a časem přestala odmítat muže, jenž se jí dvořil. Zamilovala se, dlouho s tím bojovala a před loňskými vánočními svátky nastal radikální řez. Roman totiž podle exkluzivních zjištění Sedmičky manželku sledoval a doprovodil ji až k domu milence, kde vše prasklo. Pikantní na tom všem je, že Šebrleho zajímalo především to, aby nebyla pošpiněna jeho image seriózního moderátora hlavních zpráv na Primě. Konzultoval to s mediálními poradci a teď vymýšlí, jak to lidem podat co nejlépe, aby z toho vyšel dobře. Rozhodně nechce přiznat, že si jeho žena našla někoho jiného, protože ji podváděl na každém kroku. Bojí se, že by to pošpinilo jeho pověst, svěřil se začátkem letošního roku zdroj z Romanova okolí. Manželství Romana a Evy už se dávno nedá označit za funkční, ale stále ještě nedošlo k rozvodu. Podle zdroje z newsroomu CNN Prima News už se měl nechat Šebrle slyšet, že k dokončení rozvodu chybí jen jeden papír s kulatým razítkem. V jednání je už nejspíše jen majetkové vyrovnání manželů. Brzy ze mě bude rozvedený muž, prozradil atlet. Zatím ale sám neví, kdy bude jeho manželství definitivně minulostí. Pohledný sportovec a moderátor ale rozhodně netrpí samotou a neteskní po náruči manželky. Kdykoliv vyrazí Šebrle do společnosti, dá se lehce předvídat, že v závěru každého večírku bude jednoznačným středem pozornosti. Vysportovaný fešák, kterému k ještě větší slávě pomohla televizní kamera, má už jen úspěch a nejednou si odvedl domů jednu z mnoha krasavic, u kterých nešetřil polibky.
Pomyslnou brzdou v jeho dovádění už dlouho není manželka, ale jeho sestra, která mu prý po zveřejnění fotek z večírků volá a kárá ho, zda už jeho chování není za hranou. Šebrle se netají tím, že má v současné době po boku milenku. Navíc má také pozitivní přístup k životu. Jsem vždy šťastný, ať s někým nebo sám, prozradil Roman Aha a popsal momentální situaci u nich doma. Rozvod není nikdy jednoduchý. Já si myslím, že bychom si nedělali na schvály, i kdybychom nebyli šťastní v nějakém vztahu. Jsme sportovci, byli jsme spolu 23 let a vždy si vyjdeme vstříc. Ty roky, které máme za sebou, nejdou zahodit. Ať to bude jakkoliv, tak se dohodneme. Uzavřel jeden životní příběh Šebrle. Poprvé obletěla média zpráva o rozvodu Romana Šebrleho v loni před Vánoci. Začátkem letošního roku ale jeho slova vyvrátila přímo jeho manželka Eva. Nerozvádíme se. Jsme ve společné domácnosti a jsme v pohodě. Nic podepsaného nemáme. Všude se píše, že ano, ale není to tak. Zatím se nerozvádíme. Řešíme různé jiné věci. Nic více k tomu ale říkat nebudu. Řekla bývalá atletka pro Express.cz. Kde je tedy pravda a kdo médiím lhal, to se nejspíš ukáže v nejbližší době. Jisté však je, že vztah Romana a Evy po všech možných eskapádách se už slepit nepodaří.